Dámy a pánové, přeju krásný dobrý večer. Kdo mě ještě neznáte, tak moje jméno je Dark Wolf, jinak vítám vás na svém kanálu a u další části Wolfenstein 2009. Děkuju za lajky, děkuju za odběry, děkuju za vaše komentáře, strašně moc to pro mě znamená. No a jdeme na to. Jdeme na další misi. Mami, tati. Tak jo, budeme šetřit. A jdeme na to. Měla by to. Má je kouzelná puška. Old Shatterhanda. Kurva. No jen pojďte z růdičky. Tak. Už vím, jak ty puštičce budu říkat Old Shatterhandovka. Hehe. Ano, moje pomenování dostává nový rozměry. Jo, ty to prožívají, hoši. Ale já taky. Kurva. A tak jako Old Shatterhand srážel svý nepřátelé jednou ranou pěstí, tak já srážím svý nepřátelé jedním ustřelením hlavy. Jak patriotistické. Že? Nácku. No, jsme zase na plným počtu. To mě velmi těší. Kuk? Hehehehe. Jebejtit. Hoši, hoši, ty vole. Kde pak vykřikuješ? Tak dej nácek. Ty vole, teďka jsem se lek. Kurva. Tak, holky. On je tady ještě někdo? Já ti dám takový šnel, šnel, až ti bude špatně, ty. Ty vole, ono jich tady je, kurva. Puštička Old Shatterhandovka. Tak. Sakra. To měla být hlavička, ne ručička, ty.
Jenom se podívám, jestli tady ještě někdo není nebo něco. Že? Ale kurva. Sorry. Jo, dobrý, počkej. Heleme se, já to říkal. Zlatůčko mě. Ty vole, tady jsem snad ještě nebyl, nebo byl? Nevím. Ne, tak tady jsem rozhodně ještě nebyl. Neskovává se tady něco, ne? Nic, musíme to... Počkej, momentík, já musím odběhnout. Tak, omlouvám se, už jsem zase tady. A jdeme vraždit nácky. Ještě si zkontroluju zprávičky. No a jdeme na to. Počkej, ty tady to, jsem se tě akorát lék, jsem tě nechtěl zabít. Sorry, kamaráde. Počkej, jak to, že to nejde, jo. Sorry, main kamarád. Tak to jo. Haló, holky, je tady někdo? Ne, tady už jsem to vybrakoval. To jsi nečekal, víš, ty zmrde. Já ti dám takový hands up, až ti bude špatně, vole. Stejně ani tím granátem házet do míša střílet, jak bysmet. Debilci. No kouk, Hans. Rekomenze blíž. Ty vole, ty hlavičky lítají na radost, kurník šuplík. Ty vole, to je střelenský koncert. Normálně prdeláš na tuhle tu jednu. Tak. Hoši, vy jste fakt úplně maraný, ty vole, kdo vás učil střílet? Jako řekněte mi, ty vole, kdo vás učil střílet? To je neuvěřitelný, co tady předváníte. Ne, opravdu neuvěřitelné. Tak jo, pánové, mějte se a držte se.
Já jdu do nemocnice. Greetings, sir. How can I help you? The name's Blazkowicz. I was beginning to think you'd never make it. There are things going on here that defy explanation. Nazis are performing some kind of experiments on the patients in the surgical room. Ty zmrde, s tobou si to ještě vyřídím. Jen si tancuj, ty zmrde, jeden. Tak, počkej, tady to bude chtít tohleto. Tak. Zmrde. Tak. Doktory zabíjet musím, protože tady dělají pokusy na lidech. A to se mi nelíbí. Tak. Zlatíčka, ukažte se. Haleme se, ty vole, tady je doskovaný, ty vole. No pěkně, Blazko, pěkně. To jsem si nikdy předtím nevšiml, sakra. Ty vole, vida. Vida ho, ida ho. Ty vole, už jede ten parchant. Druhý, dobrý. Tady to je nejvíc, já nevím, ty vole, wow. Ten jde, ten hajzl. Tady to je nejvíc, možná asi emotivní část, nevím, jak to popsat hry. Ty zmrde, počkej si, já tě dostanu. Já tě dřív nebo později dostanu, ty hajzle. Tak. This place isn't safe, my friend. The Nazis are keeping us as test subjects. Nevím, kde se máme jíst, druhej. There's some kind of horrible monster around. To už vím taky. Ty vole, 23 části, jo. To mám teda co dělat, abych je našel všichni. Hezký, už jenom 20. Co si pamatuju, tak jednou jsem jich snad našel 18, ty vole. Hezký. A musíme být potěšit, protože už je 3:45 večer. A já nemám odhlučení. Ty vole, parchant jeden. 5:23, dobrý. Chudá golka. Aj. Hezký. Takových odměn pro taťku? Ale jo, ale ho. Zmrde. Počkej, tady se radši přebiju. Protože mám takový nejasný pocit, že bude brzo první fight. Jo, hlavně makejte pryč do prdele, běž! Padej! A hodně rychle. Hezky. Blazko, ty vedeš?
Jo, počkej, takže 4. Počkej, tohle to mám dělat jak ty vole. Prdele. Já se musím jít nachlostat toho fosu, tyjo. Někde, protože... Kde bylo to jezírko, sakra, kde jsem ho viděl? Do prdelky. Kurva. Máňo neser. Já si chci jenom nachlastat. Ty vole. No počkej, takže tady, ty vole, já nevím, ale 5? Počkej, F-ko. O, pojď ke mně, pojď ke mně. Dobře, ale. Počkej, ale ty vole. Jo. Tak, tak je to dobře, tak je to správně. Vlasko, neschovával se ti tady nějaký zlatáč? Ne, jsou to hamouní, ty Němci ani mi tady nic nevychají. Jako odměnu, že jsem prošel, že? Tady se osprchujem. A pokračujeme dále v naší cestě nemocnicí. Oje, už je tady hajzlo. Osm, hezký. Pěkný blasko, pěkný. Ty vole. A to bylo co toto jako? That creature stalking the hospital was created by the Nazis. No já vím, no. Ty hajzle! Ty jo, ten je hnusně rychlej. Devět z 23, já mám tam ještě ty dva litříky, to bude prachu. Zase to bude upgradeovat. Tady nic, ne?
Ďuky ďuk. A? Tak pojď. Jedna ve jedna. Ty srabe jeden. Cibni! Ty vole! Ty vole! Do prdele! Omlouvám se, první ryb vůbec ve Wolfensteinovi. Hajzl zasraný. That creature stalking the hospital was created by no já vím, chudu, on tak... Prdele. Omlouvám se za to lidi, omlouvám se. Počkej, tady něco bylo. Ne, to se tady musím dostat jinak. Dobře, dobře. Milý bobře. No jasně no, tak pojď. Teďka mám nabito, ty svině jedna. Ty vole, to bylo fousový. Ty vogo. Parchant jeden. Ty vole. Ale houna henza, ty vole, když jsem ti zlikvidoval, ty vole. Elitu, tak myslíš, že se bojím tebe? Nebo to jako chci říct, že... To je kulový. Počkej, proč mě to vede zase dolů? Je to normální, ty vole? Jaha, ono mi to otevřelo takhle. Dobrá, tedy dobrá, Ivánku, dobrá. Počkej, to si tady necháme. Tak. Pardon, omlouvám se. Aha. Krásko. Dobrý Vlasko, panáníčka. Šikovnej kluk až na ten jeden ryb teda. To se může stydět. Čau pane. Deset z 23, dobrý skóre. Boba Jaga. Já tě viděl, ty hajzle. Kdy vám dojde, že ty dveře musí být otevřený, abyste mě zabili? Boba Jaga. Ty zmrde, on to stih. No pojď. Pojď, ty vole. Neser mě. Dobře. Haha. Aj, on je tady ten kulomet zasranej. Tak momentík, to se s ním vypořádáme. Kde pak je puštička All Shatterhandovka? Tak. Vypadni mi z výhledu. Kurva. Pěkný, na takovou dálku bez pořádného měření jsem uroval hlavu. Oši, o co se snažíte?
Hej, zmrdi. Počkej, tamhle je jeden kandidát na baseballku. Tamhle je další. Ale kurva. Chtěl jsi mě dostat, víte, hajzle, já dostanu do prdele. Já dostanu tebe a zatancuj si. Krásně ti to jde. Poslední taneček v životě. Počkej, někdo tady hodil granáta? Jo. Nezdálo se mi to vyzmrní. Počkej, musím se podívat tady do skříní, jestli tady něco máte. Jo, samozřejmě, že jo. Pajánička. Kurva, musíš přebíjet blasko teďka zrovna. Kde pak seš? Tak, dobrou noc. A kurva. Prdele, já myslím, že už budu mít pokoj. Počkej, tak na tebe půjde silnější kalibr hochu. Ty vole, on to přežil. No, protože jsem střelil do těch pytlů, já nebyl, že jo? Kurva. Masko, to je trestuhodný. Ty jo, ty půjdeš do kouta, Blasko, normálně na hambu, ty jo. Ještě že už mají tyhle ty samopalky, to je parádička. Jo, já vím, že mám jít tady, ale podívám se ještě tady, hele, jestli tady něco není. Protože tady člověk nikdy neví. Kde potká nějaký to zlatíčko, že jo? No tak asi těžko a neško tady. Ale myslím, že máme 11 z 23. Což je docela pěkný úspěch. Ale chtělo by to tak... Bing! Ano, sniper je tady. Počkej, tady je vlastně taky ten. Kurva. Nožička pryč. Pěkně kašleš. Ty hajzle. Co vole, teďka ty vole. Tancuj, tancuj mi krůcaj, krůcaj, len mi pesku nezrůcaj, nezrůcaj. Tancuj, tancuj, krůcaj, krůcaj, len mi pesku nezrůcaj. Tak, ale jdi do prdele, já prohledávám skříně, ty. Krásně si sednu. Tak to bylo pěkný. Krásně si sednu na to prdelku uši. Ty vole. Ty vole, já musím mu čepičku, ty vole. Tak jako jsem nečekal. Tak, parádička. Kde pak seš? Ne, pojď. Tady určitě zase budou ty skákací potvory, jestli si to pamatuju dobře. Ty vole. No pojď. Old Shatterhandovka je připravená. Tak, parádička. Tady ničeho nic. Dobře, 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 milý bobře. Počkej, tady musíme tuhletu. Protože tady bude určitě ten zmrt.
Ty vole, ty hajzle. Ty vole. To je rychlej ten zmrt. Další baba jaga vyřízená. Počkej, tady se radši přebiju na toho hajzla. Jo, je tady. Tak. Dobře si to pamatuju. Doufám, že tady nebude ještě jeden. Že ta hudba hraje jak steklá. Kolik to mám? 3, dobrý, paráda. Ty jsi debil. Jo, on to přežil, ty vole. On tam zůstane. On tam zůstane. Bože. Tak. Takhle se to dělá. Počkej, tady pak přilítnou ze zadu, že jo? Dobře, 12. Počkej, 50 a 3 ještě stále. Dobře. Dobře, dobře. Ne, ty vole. No jestli, že přilítli. Kurva, s tímhle tím se tak blbě míří, ty vole. Tak. Já chci kulomet teďka můj. MP40. Dělej, sakra, no. Kam se jako ženeš? Máňo, jedna prdla. Tak. Moje nyní.
Jo, teďka tady je tady to. Jú, ty vole, já jsem... Ach jo, omlouvám se. Takže Blasko nepadá, ta leslí z toho žebříku, jasný. Kurva drát. Ne, drž se toho. Jak mám jiný sukně, ty vole. To je na tebe, je to velká vejška docela. Tak. A jdeme čarovat. To jsi nečekal, viď? Ty hajzla, ještě bude jeden nahoře, počkej, že jo? Jo, tak momentík, to si vezmem taky. Náš odpalováč. Neboli odtučňovač 3000. Počkej, kurva. Jo, on je tady. Aaaa, ty svině! Ty zmrze! Kurva. Do prdele, tohle to si nezvykej. A pojď! Ty vole. Aaaa, kurva. Jak já nenávidím ty náckovský pokusy. Tak, děkuji za náboje. Ono ho to dostalo. Dobře ti tak. Kurva, kde mám ulčitr handovku? Ani jsi netušil, co ti zabilo, viděl chu. Jo, ta krev, ty jo. To je tak výborná animace, ty jo. Tak, jsme zase na celým. No pojď, Hošánku, pojď, ty vole. Kurva. Ty krávo! Bez ručičky sice to mělo být bez hlavy, ale... Škoda slov, vidím Blasko. Škoda slov. Jedna díra do břicha na objednávku. Jedna taneční. Ty vole, hoši. Hezky, 13, parádička. Krasivo, jo. Tak, to jsem chtěl, tuhletu.
A do prčic. No pojď. Tak co, mobo, jako? Jo, ten mě tady chytil, kurva. Jo, to bylo těsný zase. Do prdele, blasko, kurva, musíš se víc snažit trošku. Parádička. Ale počkej, já přesto mám mít náboj, to se mi nelíbí. Hoši, mějte ten 5.40, prosím. Ne, ty sračkovidní. Samopaly. Jo. Šnel? Tak šnel? Dejte mi pokoj. Dobře jsme je vyřídili. Jo, to jsme tady na celým, takže dobrý. Tak jo. Tuning the harmonic frequencies has proven much harder than we had thought. Every test. Další boss fight. Still returns to us altered. My God, it's the spy. You must protect me! Nein, Herr Doktor. You will be the one who protects me! Now, you will witness just how powerful the Nazi army is destined. No, ahoj, Svaldo! Svaldo, Mekšpek? Jo, ty jsi krásnej, ochu. Počkej. Teďka musíme makat. A musíme, ty vole, on je tady, kurva. Teďka lék. No dobře, a musíme se snažit, aby co nejrychleji se rozbil tyhle ty čtyři sloupy. Takový návod pro vás. No pojď za teďkou. Jo, zase ty Němci zasraný tady ještě, ty vole. Jiné tam hezky zlikiduje, ty vole, pomož mi ještě s ním, ano. Ty vole, ona hází kamenama jak. Dobře, šikovnej. Tak a teďka si bouchni tady, prosím. Parádička, ti to jde krásně. Šikovnej kluk. Já chci samopál.
nebude zase tak hodinová část, to že jo. Kurva. No, paráda, konečně. Ještě potřebujeme, ale co hledám jak špiku, ještě potřebujeme tady ty dva sloupy. Pojď. Pojď svalíku. Pojď za teďkou, paráda, šikovnej kluk. A ještě to jedno. No, vidíš, jak ti to jde. A Blaskovi se zase nic nestalo. Ale nám expekty, jo. Krásný let na měsíc. Tak, teďka nevyřídí ty násky, aby dali pokoj. Nebo ještě vlastně budeme kouzlit, že jo. Jo, počkej. Kurva, tohle nechci. Dobře. Kam to neseš? Kurva, on to stihnul zapnout. Tak, ještě nějakej tady pokřikuje. Jsme zase na 50, to se mi líbí. Kurva. Tak. Přestalo hrát. Pozbíráme si tady propriety naše. No a tohle to bude všechno pro naši dnešní epizodu. Děkuju za sledování, děkuju za lajky, omlouvám se za ty dva ripy. Jeden z nich byl teda pardon, úplně zbytečný. To se musím sám přiznat. Ale možná si ještě skočíme do černého trhu a uvidíme. Počkej, pětka se to dělá, čtyřka. Jo. Takže nemocnici jsme přežili ve zdraví. Teda. Až na ty dva. Vydá ještě tady jeden. Tady nikde nic. Víte, jak musím to zkontrolovat přece, že jo. Tap. Black market, jasně, a jdeme. A do prdele. Ještě si mě nevšim. A? Ty vole, oni jsou tady dva, jo? A
Počkej ty hajzle. Dva budoucí pitlíci ty vole, to se mi ještě nestalo. Kurva, nehybej se. Tak, jeden bude KO, neboli K0. A druhý tež. Tak, hoši, doufám, že se vám pomohl. Takže si skáknem do černého trhu a... Jo, to je náš, ty vole. Pro dnešek to ukončíme. Počkej, tady jsem něco zaslech. Počkej, kde jsi zase, vole? Bože, ty Němci jsou fakt otravný, jak komáři, ty vole. Počkej, granáta, nein. Vole. Dělej. Prdele. Komáři zasraní, tyjo. Ty vole. Do prdele, tady je zase tenhle ten idiot. Udělal svýho. Kurva, tyhle ty brouci pitlíci mě tady serou. Čo? Čau zmrde. Je to je náš tenhle, ty vole, další. Dva, ty vole, kolik jich tady je, do prdele. No pojď ty svině. Kámo, kde je tady? Ty vole. Ty vole, blasko. No konečně. Hoši, kolik jich tady ještě bude, ty vole, těch brouků pitlíků. We lost a major supply when someone shut down the hospital. Would you like to... A jistě, kolik pak máme? Ty vole, pěkný. Tak. Tak.
Panzeršerek máme na, na max, nemáme na max. Až teď. Tak jo. Dámy a pánové, bylo mi potěšením s váma sdílet tuhletu hru. Děkuju za lajky, děkuju za případné komentáře. No a uvidíme se někdy u příštího dílu. Mějte krásnou noc. A zatím...